kouzelníka Pokustona a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy zvyklého klobouku nechce. Ale co to? Konečně v Třeboni? A že by nám zaspali oba? A kdo je tohle? Známé firmy. Pytlák, Baránek a Véna Zrzek. Hele, Baránku, chtělo by to hodit na Cejna. A nebo radši kapřika. Ne, potřeslo. Sádlo! Nech si to na Cejna, dycinky, máslo. Sádlo, říkám. Žene se sem sádlo! Se s nikým nemaže. To je pravda. Radši padáme. Ojvejme, vyplašil sláky. Ale co je v tom klobouku? Co to je? Vy jste, pane Pytlák? Já sádlo, vrchní porybný sádlo, postrach pytláků. Ano, to by mohl říct každý. Viď, Bobku? Známe tyhle výmluvy, viď, Bobe? Ale chlapci, tu zná každá rybička a veškerá žoužel. No, koukejte, pojďte k páničkovi. Teda, tohle jsem ještě neviděl. Ochočený rybičky. No pojďte ke mně, kapříci moje zlatý, boubelatý. Bacha, pane Sádlo, rejnoci. Ale nebojte se, to je Béďa a Láďa, závodní sumci. Nechcete se na nich povozit? Držte se pevně, počkám na vás na hrázi. Je, Láďo! Paní, pozor! Já vidím chlupatí ryby. Díky, Béďo. Ahoj, Láďo. Pěkná projížďka, co? Au. A nafel. Na náměstí je festival dětských filmů přece. Halo lidičky. A dětičky, právě začíná náš filmový festival. Hlavní cena Zlatý kapr Oscar. A kdo tu nesmí aspoň na plátně chybět? Kdo? No přece Bob a Bobek. Je tu hroznej vichr, ať ti nenafouká do uší, setonku. Bobe, to jsme no vidíš, a málem jsme tu chyběli. Bobe, jak jsou milí a legrační. Baránku, vidíš to, co já? Máš sebou páne, čopeče, hlať mi, bez pánve já se nehnu z domu. Tak pojď, jdem na to. A budeš na. A zde ho máme, Zlatého kapra Oscara. Ježi, to pomici. Ale ne, to je přece, to je Baránek, Zrzek. Lidi ti vypadají. Chytej, mám ho. A mě zase vyklous. Pojď do kašny. Prosím, ať pořád. Tam zmizel. Míří k hrázi. Pomoc, padám. Tak, a je pryč. Počkejte, pánové, počkejte. Byli jste oba báječní. Musíte sem, pojďte pěkně na pódium. Ne, paní, to my nechceme, ale lidi vás chtějí. Předáte cenu diváků pro Bobka. Bobe, honem, my něco dostaneme, pojď. Ano, a už jsou tady králíci z klobouku.
Nejsou oni z toho našeho klobouku? A cena divá je, dámy a pánové, kufr plíme. Ahoj, chytejčky, se sválíme a děkujeme vám a našemu klobouku a kouzelníkovi pokusem a nasedáme. Nenasedáme, prosím tě, vždyť my už nikam neletíme. Jsme přece doma. No, a kde budeme spát? Kde? V měkký vonavý travičce, třeba pod smrčkem. Tak jo, dobrou noc, dobrou.